Adventní čas je plný příběhů. Jeden takový mi vyprávěla kamarádka, která ho prožila před více než 20 lety. Tehdy ještě jako matka samoživitelka musela počítat doslova každou korunu a nebylo pro ní jednoduché připravit pro svého synka důstojné Vánoce s dárky a vším, co k těmto svátkům patří. Uprostřed předvánočního schonu jí najednou telefonovala bezpečnostní agentura z nedalekého supermarketu s tím, že zadržela jejího chlapce při krádeži. Ihned za ním vyrazila a našla ho v kanceláři vedoucího prodejny v přítomnosti černých šerifů, kde seděl rudý hambou s hlavou svěšenou dolů. Jak záhy vyšlo najevo, chtěl mamince udělat radost vánočním dárkem a protože byl bez peněz, rozhodl se to řešit tímto nešťastným způsobem. Ani nevíš, jak mi bylo, a už vůbec jsem se neodvažovala pomyslet, co se v mém chlapečkovi asi odehrává. Jeho otec nás opustil, protože šel za jinou a sebral z našeho bytu snad i poslední vařečku. Museli jsme se tedy uskromnit a já šetřila, jak to jen šlo, občas i nějaké peníze půjčila, aby můj klučina pokud možno nic nepoznal. A teď tohle. Zatímco se mnou sepisovali protokol, sledovala jsem po očku jeho vystrašenou tvář a byla vnitřně zlomená a nešťastná. Cítila jsem bezmoc a lítost zároveň, ale také nesmírnou lásku a chuť ho obejmout. Nedokázala jsem se zlobit. Věděla jsem, že je pouto lásky mezi námi ještě silnější než kdykoliv předtím. Popisovala kamarádka svůj zážitek, který už nedokáže vymazat z paměti. Většina z nás se teď nachází v podobné situaci, jako jsou mnohé samoživitelky nebo seniori, kteří zůstali sami. Na mině jsou tentokrát extrémně zvýšené poplatky za energie, vysoké ceny potravin a také inflace, která ukrajuje z našich úspor. Máme tedy hlouběji do kapsy a musíme každou korunu 10x obrátit, než ji za něco utratíme. Má to ale svůj výchovný důvod. Po tučných letech přichází vždy léta hubená a takhle to funguje ve světě od nepaměti. Jednou jsme nahoře, po druhé dole, jinak bychom se nikam neposunuli, protože bychom se neměli z čeho poučit. Učíme se tedy šetrnosti, podobně jako naše babičky. Nenakupujeme už rozmařile jako dřív, natož, abychom něco jen tak vyhodili. Vracíme se k jednoduchým pokrmům a raději si uvaříme doma, než abychom obědvali v restauraci. V kurzu jsou i bazary na sociálních sítích, na kterých maminky prodávají nebo směňují oblečení a další věci po svých dětech. Není toho málo, na čem se dá ušetřit. Má to však i svá pozitiva. Čím méně spotřebujeme, tím více šetříme matku přírodu. Čím jsme skromnější, tím blíže máme k sobě a společnost má šanci na obrodu. Krize je jiným slovem příležitost. Vzpomeňme si na malého Kloučka, který chtěl potěšit starostmi zaneprázdněnou maminku. Již dal najednou plně pocítit svoji lásku zoufalým činem. Citů bude přibývat, protože my jsme láska, jen jsme na ní v době blahobytu zapomněli. Tak si na ní rozpomeňme, protože ta jediná nás může zachránit. Přeji všem čtenářům, divákům a posluchačům krásné Vánoce a šťastný nový rok 2021.
23. Roman Zahrádka.